Tak jsem to... na cizím území, ne, hele. Já jsem zelená. Jsem drsný. Bílá liga. Hele, uděláme si čtyři kapitáni. Bílá síla. Já jdu bílým. Bílá síla. Bílá síla, pěkně. Dobře. Vítej. Ne, bílá síla. Tak to uděláme. Já budu ještě na fet. Hej, počkejte, já se to ještě jenom na fet. Co se tady děje? Jo, jo. Prostě, vy mladí bez zelení, já se dát co máš za barvu, myslíš. No jo, jo, za bílou, nebo je červený. Tisícovku za bílou, jo. Jsme čtyři zelení teďka. Ukaž. No jo, no. Čtyři zelení, pět bílých. Bílej jezdec jede tmou, bílej meč má nad hlavou. Jede s valem, s touhou svou, jede s smutnou Evropou. Hej, doufám, že jste bílý se mnou tady. Červený, fuj, tady byl. Ne, hajzle, vypadně. Co? Ty vole, zelený, fuj. Kámo, kámo, zelený, co, tady, co se z téhle hry stalo, co se z téhle hry stalo, ty vole. Kámo, dejte do háje. Hej, fuj, fuj, dva červení, dobrý, ty vole, defend. S váma tady nebudu, vole. Nemělo to být, nemělo to být klidné náhodou. Hej, počkej, hej. Já jdu s tebou. Tak, a je o zelenýho míň. Jo, sorry, čau. Čarný, čarný, co to děláš? Čarný, čarný, do you hear me? Yeah. Poprosil bych minutu ticha za našeho malýho bílýho bratra. No, já jsem ho zapil, ale on tě ho předtím setla, takže já jsem čistý. Když čarný, čarný je červený, tak to můžem tak voltovat. To nevěřím. Cčko, pojď nahoru do laborky, jo. A počkej, kdo to říká? Hele, my tři zelení jsme vedle no, sebe. Na, no, tvůj bratr Glenn. Červený drží spolu, ale. Ty piču, tady nesu být. Čus. Doufám, že potkám nějakou zelenou chátru. Rypo je docela... Prdele. Hele, mrtvola. Mrtvola, ale to... Cčko. To neřešíme, ne? Tu neřešíme. Já tě můžu zabít. Tak jednoho ze zelený. Ne! Teď nemůže vás nějak moc zabít. Pomoc? Kurva, čali! Další bílej. Teďka to byl jeden a osvobodil mě. Nevěřím. Taky nevěřím. Teďko mě snědl a Čarlí ho zabil. Vyhodíme kiky na Čarlíka. Teďko nebyl kolikám. Počkej, já jsem vyčilen. My se s Defenzem zhromažujem u knihovny. Pojďte dát do kiky. Čarlí ho. Pojďte Čarlí ho. Ne, dejte s kiky. Zabil ty kiky. Čarlí ho, dáme Čarlí ho. Dáme Čarlí ho. Hej, reálně, jděte do prdele, tak tam jsem se pojebaný, vole, Dodo, vole, nebo vrah, vole, s Charlie a půjde. Cčko, máš ty kundo. Počkej. Ne! Vole, Charlie, vole, já se nás chtěl zbavit z zeleného odpadu, naši společnost. Pro vyšší zájem a ty ho prostě obsouvodíš, jako. Hej, tak to posral, vole, tak to si posral, vole, cože? Dva zelený jsem cíleně sežral. A tu kiky jsi ještě před lidma. Je skoro taky, ty vole. Andina a Mile Kicks, jeden z nich, prostě jeden. Hele ne, ty jsi to tam zabil. Andina deven. Ty jsi to tam zabil. Jsme si se tři na tři. Voltíme zelený, když vyvoltíme vrha, tak vlastně zůstane nás nejvíc červený. Čoro zpráva, pojďte na tu Andinu, Andina byla vrátka. Prestaňte zelený, bělý a modrý, ty kokos hrajte normálně, lebo... Teď zabila Andina. Pičovina na jen tuto celé. A byl tam i Medweb, takže asi byli spíš. Hele, já tam přecházel, zabil to jeden z vás. Vole, jeden vrah je venku a teď... Tady se vraždí jenom bílý, ty vole, tady se nic jiného nevraždí. Rypovi se nelíbí naště rasová válka, ale... Ne. Já spíš jako, jak kdo to pak vyhraje, víš co, jestli zbyde pak od každého něco, anebo jestli zbyde pár barev. Jsem zvolal jaký double. Hej, já jsem už poslední, to mi nevychází, prostě Kikis, ty seš... Mrtvá. Pěkná svinická zelená, no nic, tam byl šerif kill. Hej, Glenn, pojď na Dalaborku, jo? A proč bych jako měl tam jako chodit s tebou? Pojď, Kikis. A to já nemůžu, ty jsi prostě blázen, ne. já jsem chránil Glena jenom. Díky Kikis, splnila si můj úkol. Ježi, hey, já vždycky něco teknu a ty hned mi řekl... Šáhnout na toho, na bílýho, ale... ryť je minimálně o 3 třídy nad tebou, jako v kastách.
No, tak já s tím debil jsem, já už nezabiju. Když nezabiju jako šerif, tak mi vyhejtí a... Ne, udělal jsi to, tak to ne. Já kdybych byl zelená luza a chtěl se propracovat vejš, tak bych to taky udělal, tak jak ty. Teďko to potřeba nebudu, že bych to udělal normálně, vole. Pojď, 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 pojď. Jako jedináč z mýho týmu byste měli vyhodit teď Talise. Talis zabil přejemnou Milekickse. Ty jsi zabil Milekickse a teď se to snažíš hodit na mě. Já jsem tak tam tohle bude jednoduchý. Nebude. Prosím, aspoň když jsem sám, tak myslím. Je to jako. Jestli jste ho volkli. Cože? Ach jo. Když mám vždy, nebo chceš žít? Já nevím, jako já nejsou killer. Byl jsem donucen zazvonit, měl jsem pušku za hlavu. Tím, že my máme ESO v rukávě. Jménem. No, tak jde. Nešlo nic, tam jsi. Nešlo nic. Tak kdo vyhrál? Nežil jsem. To byl Modrej? Ty vole, vole. Vyhráli jsme. Pěkně, Glené. My to nevyhráli. Dolavný, no, tak já jsem to hrál. Ale bílí vydrželi taky. Akorát zelení byli vymácení. Jdeme si. To je tak. Zasloužili se to.